Nazdar bazár, já jsem Luca a dneska bude unboxing. Jo, je to tak, opravdu tady mám dva balíčky z Lindexu a z H&M, který jsem nerozbalila a čekají na vás. No, nerozbalila. Jdeme hned na to. Abych teda byla upřímná, tak já jsem teda ten Lindex balíček fakt nerozbalila, jenomže jsem byla na poště se Zuzankou. A Zuzanka samozřejmě, ten Lindex, co si táhla, protože to H&M je docela velký. Tak, už to nutně potřebovala vidět, takže jsem jí dovolila, protože v tom má svoji čepici, tak jsem jí v tom dovolila nakouknout. Takže já to jdu rozbalit, ačkoliv jsem teda, jsou v tom tři věci v tom Lindexu, ale já bych to chtěla, abyste to jako viděli, tak já to zkusím dát takhle vejš, abyste na to viděli. Takže jsem jí nakoukla s ní takhle, koukla jsem se na tu čepici, jestli jí vůbec bude. Koupila jsem teda v Lindexu takhle dvě čapky. Nejsou pěkný. Let's add a little magic. A je to teda pro holky. Každá má jinou velikost, ale Kristýnka má nejmenší, Zuzanka má největší. Zdálo se mi, jak jsem jí to zkusila, že je docela těsná, ale myslím si, že jí bude. Hlavně já jsem chtěla, kdybyste měli nějaký tip, kde koupit takovýhle bavlněný čepice, ani nemusí mít holky stejnou, tak budu ráda, protože já mám s těma tenkýma čepicema docela problém sehnat. A chtěla jsem něco. A Kristýnka samozřejmě po Zuzance něco má, ale Zuzanka prostě teď už nemá nic. A já fakt jako nevím, kde ji je mám koupit, protože vždycky mi připadá, že jsou všude fuč, kde, jako když někde je mají, jo. Takže nevím. Jinak mám dneska trošku jiný prostředí, protože Kristýnka mi spinká a já se bojím, abych ji nezbudila. A protože tohle to fakt potřebuji natočit, abych se mohla konečně podívat. Tak, tak prostě teďko musím natáčet tady v hodnici. Tak a teď konečně, to se těším, poslední věc, která tam byla, je, já vím, že jsem blázen asi, že nakupuju v létě svetr, ale on byl v akci. Já jsem se právě pořád koukala do Lindexu po čepicích a on tam prostě na mě vykouk a já zbožňuju hvězdičky. No a je to teda svetr, takovejhle s hvězdičkama. No jako uznejte. To musíte chápat, no ale problém je, že to je S-ko. Oni totiž měli jenom S-ko, jinou velikost neměli. Ale já si teda, ono to bude asi oversize. A já si myslím, že já z toho udělám asi ne-oversize. Počkejte, tak to zkusím na mě. Jako, myslím si, že to bude, jako no. Já vám to na konci videa všechno odzkouším a ukážu vám to. Teď to. No ale vypadá to teda docela. Tak koukám, že to tady má rozparky, což jsem nevěděla, takový malinký. A je to takový docela lehčí, není to úplně jako takový ten svetr, jako těžký svetr. Takže jako si myslím, že i teď v létě bych ho přes sebe mohla natáhnout. Ale on je teda krémovo tmavě modrý, já jsem si myslela, že je bílo-černý. A je teda fakt pěkný, teda musím říct. Jakože kdybych byla v krámě, tak bych asi 700 stál. Já vím, no, je to dost. Ale musím říct, že kdybych byla teda v tom Lindexu, tak bych asi po něm jako koukala, no. Tak z toho mám rnádu, tak jsem zvědavá, jak mi bude slušet. Tak, ještě teda pauze, než rozbalím ten druhý balíček, ten jsem teda vůbec neviděla a teda úplně se na něj hrozně klepu, protože tam je spousta, jako, jsou tam takový, jako to H&M je velmi odvážný balíček, protože tam jsou dvoje plavky a je tam sukně takového toho zvonového střihu, takže jsem fakt jako zvědavá, co to bude, protože to je fakt u mě dost neobvyklý styl, i plavky, i to, no uvidíte. Prostě já takové věci nenosím, ale říkala jsem si, že jako zkusím něco odvážného. No a jsem teda zvědavá, jak to dopadne. Zase nemám žádnou nemoc, jsem úplně normální. A teď vám chci ukázat, ještě jsem udělala, přišel mi teda včera poštěčka, jsem měla včera tři balíčky, přinesla mi z Primarku, co jsem si objednávala zase na Facebooku a teďkon to třeba jako neoceníte, nebo jako teďko nepochopíte, ale já jsem tam koupila tyhle ty žabky. Já jsem si kupovala z Dory, to jsem vám ukazovala na haulu z Primarku a kupovala jsem si 38-39, jsou malý a tady ty jsou 40-42. Ty jsou mi samozřejmě trošku větší, ale myslím si, že mi sedí a že teda si tam budu muset kupovat tuhle tu velikost. Stály mě kolem stovky a hrozně se mi líbí, ale proč jsem si je hlavně koupila, protože nejenom, že se mi teda líbí ta barva, že jsou modro-bílí, a což já mám ráda tuhle kombinaci velmi, ale budou mi ladit k těm plavkám jedním, takže to pak vyzkouším k tomu. No a pak jsem chtěla ještě jedny slip-on boty, takový ty slippers, ne to nejsou slippers, slip-on prostě se jim říká, nevím jak se jim říká ještě jinak.
To je jedno, prostě jsem si myslela, až chtěla jsem změnit, napsala jsem jí to, že bych chtěla ty boty. A ona se spletla a koupila mi slippers, prakticky. No, nebo tyhle ty prostě, nebo jestli jsou tohle slipony. No schválně, jestli to víte, řekněte mi to. Já jsem si myslela, že to vím, ale asi to nevím, takže mi koupila tyhle ty ponožky. No každopádně mi se ty ponožky teda líbějí, protože budou do tenisek. Jo, protože mají, je to teda one size, což já úplně nesnáším, ten, když někde něco píše nebo říká, že to je one size. Já to fakt nesnáším, protože podle mě one size nemůže být nic, jako jedna velikost oblečení pro všechno. To prostě se prodává, teď je to hrozný hit, že si koupíte všechno jedna velikost, ale je to prostě hovadina samozřejmě, protože ten, kdo má velikost 44, tak ten se nemůže v životě do velikosti, do kterého se narve holka, co má esko narvat, že jo. To je prostě logický. Co si o tom myslíte? Určitě mi dejte vědět pod video, já věřím, že se mnou většina z vás souhlasí. Ano, one size je pro lidi, co mají M-ko, L-ko podle mě, jo? Nebo S-ko, všem to bude, S-kám to bude plandat, M-ku to bude akorát, L-ku to bude těsně a dostane se do toho. Ale XL-ka se do toho prostě podle mě nedostanou. Nebo já aspoň mám tu zkušenost, že když jsem si koupila one size tepláky, to jsem věděla, že nebudou one size, a mi se hrozně líbily, tak samozřejmě jak to dopadlo, jsou mi těsný, jo? Ale jsou mi, takže se to tak může nazývat. Nevím. No každopádně tohle je taky one size, to znamená, že prostě ty, co mají velkou nohu, tak jim to bude asi jako úplně těsně zase, nevím. Ale jako jsou mi, já mám 38, takže jako já s tímhletím nemám problém. Já si teda v šuplíkách nechávám i tuhle věc na to vždycky, protože se mi zdá, že se mi to tak tam líp vejde do toho šuplíku a navíc je to přehledný. Takže jako sice omyl, ale jako jsem s ním docela jako jsem s nima spokojená, protože to bude do těch tenisek docela dobrý, že nebudu mít jenom prostě malinkou část nohy skovanou, ale docela celou tu ťapku. Rozumíte mi, jo? No nic. Tak já je tady nechávám na straně a jdeme se podívat na ten balíček. Doufám, že dneska se dostanu do fáze, kdy to video nebude zase mít 20 minut. Schválně, už to má 10 minut, to je fakt šílený. Tak, rozbaluju to. No tak jako vtipný, tak jdeme začít na ty plavky, jo. Tak jako já už tyhle ty plavky mám v černý. Takže jakoby vím, že by mi měly být. A koupila jsem si stejnou velikost, ale bála jsem se strašně toho vzoru. Teda ten je nádherný. Já třeba nikomu se to líbit nebude, ale já mám prostě tuhle tu modro bílou kombinaci strašně rád a já prostě si myslím, že když mám někdo nadváhu, tak by si jako neměl kupovat moc vzorovaný a světlý plavky. Ale já jsem si prostě řekla, že jsem po dvou dětech, schodila jsem 26 kg, tak i když ta postava není prostě jako, jak má být, takže si udělám radost a když se mi ty plavky líbí, takže se je prostě koupím a když v nich budu aspoň na zahradě, tak budu mít prostě další plavky, v kterých budu moc být. No. Tak jako, já jsem úplně nadšená. Mají k tomu ještě tady ramínka hozený, prostě klasicky takhle s ramínkama. Já ty ramínka asi nosím, asi budu nosit, protože si myslím, že to potom nedělá takhle volný hrudník a že to těm lidem, co nejsou hubení, že jim to sluší víc. Jo, hubeňourům samozřejmě sluší tohle, no teda fakt jsou podle mě krásný. Plavky vám teda ale na video ukazovat nebudu a já věřím, že mě chápete. Já nemám míry 90, 60 na 90, takže vám svoje ukazovat nebudu. Svoje postavičku. Ale podívejte se na to. Já si myslím, že to jako půjde. A navíc teda, když budu šťapat na tomhle s tom barevným a bude vidět jenom tohle, tak to úplně ladí, jako jo. Tak to mám radost. To si myslím, že teda, že se mi povedlo. A teď koukám normálně, že ona je každá ta bota jinak barevná, jako ten odstín tý modrý, je trošičku u tý druhý, trošičku, tadlecta je trošku světlejší, ano, tadlecta, vy si to vidíte. No a kdyby tam byla ta tmavší, tak to vypadá mnohem líp než ta světlejší, teda. Ta vypadá úplně jiný odstín, no nevadí, ale je to moc hezky, tak tady mám k tomu samozřejmě spodek. Jupi. No a toho se teda jako děsně bojím, že mi bude malej. Jako, kolikátku jsem si vzala? Aha, pozor, já jsem totiž chytrá žena, já jsem se bála.
že jsem si vzala 42, protože si myslím, že je lepší koupit si větší, aby mi to bylo volný a neudělalo mi to tam takovou ten špek ještě větší. A já jsem se, pak jsem si nadávala, že jsem si vzala 42. A já jsem si nevzala 42, já jsem si vzala 44 správně. Že jsem si říkala, že když mi ty plavky budou trošku velký, až se mi budou snad velký, takže si je prostě nechám normálně ušvadleny zmenšit. Takhle jako ty boky. A myslím si, že je to furt lepší, když mi to bude jako volnější, než když to budu mít prostě na tělo a uděláme to ten špek a to prostě za rok ten špek tam bude podle mě pořád u mě, jako, že se zase tak rychle to nebude. Takže mám radost, že jsem si teda vzala 44 a vzala jsem si i ty druhé 44. Jo, vzala. Takže jako dobrý. Tak to jsem teda ráda, protože toho, z toho jsem byla docela jako nervózní. Že jsem idiot, se nakonec vzala, furt jsem nevěděla, jestli 42 nebo 44. Tak jsem radši, že jsem to udělala takhle. Protože si prostě myslím, že takhle rychle se do té 42, aby byla volna, nedostanu. No a pak jsem si koupila ještě takovýhle. Oni teda vypadali bílí, ale oni nejsou, oni jsou krémoví. Nevím, jestli to vidíte, prostě jsou krémoví. No ale to nevadí. Chtěla jsem bílý, ale oni by, já bych stejně bílý asi dlouho neměla. A jelikož už mám vyzkoušený ten střih, je to úplně to samý a tohle to je teda s tou krajkou, tak si myslím, že to bude super. A právě jsem si taky říkala, že k těm botám budou i dobrý, že jsou bílí. No a takhle mám spodek zase k tomu 44. Tak to jsem teda fakt jako zvědala. Jako, fakt jsem zvědala. No schválně, napište mi, co si myslíte, jestli holky, co mají nadváhu, jakoukoliv nadváhu, mírnou, střední, prostě velkou. Jestli by si mohli dovolit kupovat takovýhle, nebo nosit hlavně takovýhle plavky. Nebo jestli mají nosit plavky v celku. Já třeba jsem chtěla vždycky nosit plavky v celku, právě z toho důvodu, že si myslím, že jsem soudna. Ale mě to teda kluci, kamarádi hrozně vymluvají, že prostě ty plavky vypadají jako antisexuálně hrozně. Že je lepší prostě mít ty špeky trošku vidět a mít dvojdílný jako ženský plavky, než mít prostě na sobě takovýhle pytel. I když jsem vždycky měla výstřih na těch plavkách v celku a myslela jsem si, že sexy jako jsou, tak Honzovi se to prostě nelíbí. Tak jdeme dál. Tak tohodle toho jsem se taky hodně obávala. No a teda bojím se teďkon ještě víc. Tak. A teda myslím, že je to docela smrdí teda. Tentokrát teda. No, koupila jsem si tam prostě takovouhle vysokou sukni. Tu jsem si teda vzala menší. Tu jsem si vzala M-ko. Zase jsem, já už prostě vím, no, v tom H&M-ku. Udělala jsem dobře, protože když vidím ten pas, tak jako fakt dobrý. Že je to široká guma a je to taková ta Ačková velká sukně. A já jsem hrozně chtěla nějakou takovou a chtěla jsem šaty, no šaty jsem nesehnala a říkala jsem si, že když si k tomu vemu bílý tílko a já mám prostě na léto bílý šaty ráda. Takže to přesně tady ten široký lem, to je prostě super, má to široký lem, nějakou širokou gumu, takže tam prostě skovám ty boky široký a tam, kde už mi začíná ten velký zadek, tak tam bude tohleto, takže by to mělo být dobrý. Ale mám teď trošku strach, aby v tom nebyla moc veliká, takže jsem zvědavá na konci videa. Já vám schválně ukážu, jaký to je, jo, na konci videa. A určitě mi dejte pod video vědět, co si o tom myslíte a jestli mi to sluší nebo ne. Tak a poslední věc, jako zase ten nákup jsem tam dělala a bylo to tam asi 12 věcí v košíku, ale já jsem, protože ta sukně stála 1000 korun, ale ona je fakt jako kvalitní, jo, fakt pěkná, akorát mám trošku strach, že je to z takového prošívání, že mám trochu strach, aby se z toho nevytahávaly nicky. Abych z toho nebyla na nervy, no uvidíme. Ale byl tam zase prostě velký nákup, zase drahý nákup. A já jsem nemůžu prostě si každý měsíc dělat VM-ku nákupy za 5000, to fakt jako nejde. Tak jsem prostě udělala takhle jenom to, co jsem prostě musela mít. No a teď poslední věc, která tam je, je takovýhle tílko. Já jsem řešila nejdřív, jestli si to vzít v tričku nebo v tílku, ale pak jsem si říkala, že já bych takovýhle vzor v zimě asi moc nechtěla nosit. No teď, když to vidím, tak jsem samozřejmě zklamaná, protože to mělo být, zase jsem si vzala M-ko. Já jsem čekala, že to bude teda velký, ale vzadu zdá se mi to teda takhle dost dlouhý. A hrozně se mi líbil ten vzor, že je takový veselý. Jo. Proto jsem si to kupovala, ale teď mi to přijde takový důchodcovský. Nemůžu si pomoct. Ale doufám, jako nevidím se na zrcadle, vidím se jen na kameře. Takže doufám,
že to nebude tak hrozné. Na druhou stránku, kdyby to bylo oversize a já jsem si mohla vzít to L-ko, tak jsem to mohla mít krásně přes legíny nebo jako delší šaty. A možná, že by to bylo taky v pohodě, jo? Ale oni tam z tohohle střihu mají i šaty. Já jsem se byla podívat v H&M-ku v obchodě a nic z těch věcí, co jsem si tady koupila, tak nemají na krámě, jo? Takže jsem si nemohla ani jako nějak pomoct, no. Takže to je všechno a teď si to jdu zkoušet a ukážu vám to. Je naprosto super. Teda moc se mi líbí. Tímto se s váma loučím z dnešního unboxingu, doufám, že se vám to líbilo, že jste si to užili se mnou a tu otvíračku a že jsem vás třeba inspirovala a určitě doufám v nějaký reakce, těším se na vaše názory, ať budou negativní či pozitivní, já na ně dám určitě a určitě se s nima budu i inspirovat. Takže mějte se moc hezky a zase někdy, pa pa!